Trošku určitě jsme daleko, ale nevadí, no, můžeme to udělat tak. Jak Češi pijou? Až do dna. Ano, právě. Eine Lektion. Oj, bože, jak silné. Jo, dobrý kamarád. Wunderbar. Horrible. No gut. No. Jo, dobrý Por favor. přítel Břeťa mu říká, Karle, máš 4 piva, měl by se jít vyčůrat. A Karel říká, že jsi blbej, ty vole, já mám močák jako já budu chodit čůrat, ty vole. Nicméně sedí hodinu v letadle, letadlo neletí. Začínám potřebovat čůrat, nicméně v tu chvíli letadlo letí nahoru. Což je samozřejmě. Tak když letí dolů, tam je to, tak buď to rychlí. A říká letušce, prosím vás, nemohu jít na záchod, říkají to česky. Nejde to, musíte si sednout. Es posible como en mi baños, no posible. Siéntate. I won't go in double C. Of course it is impossible. Other language, yeah? Everybody understands it. Yes, of course. But Karel, special Czech man, go in the WC, WC. But is double busy. Mě by nikdy nenapadlo odmontovat dveře v letadle. Ježíš, nevádá. Což Karla samozřejmě napadlo. Protože splet záchod, ty vole, s dveřma. Ne, počkej. Já už si myslím, že splet záchod, ty vole, a on je neuměl prolomit, jako. Aha. Říkal, ty vole, teďka potřeboval rozjet. Jo, on neuměl ten základní. Počkej, a tak jak to zná vypadat, takhle se držel za pytel, ty vole, a takhle šroboval ty šroubky. A teďka těch 300 lidí, ale teďka těch 300 lidí, co tam dělal? Jsem zažil taky letak. Nahoře, dole, ty vole. A hledal. Najednou zmizel vevnitř, ty vole. Položil si dveře na zád, Jo. čůral. Jo, jako vždycky v letadle, no, pak se to spláte. Ano. Když dáš ten splash, je to plak. Ano. A vylilo se to, že jo, ještě se tam pomíhal, ty vole, zase vyšel z těch toho záchodu, viděl, ty dveře tam takhle položil, ty vole, a šel zase na svůj záchod. A teďka přišla 100kilová černoška, ty vole, a jak ona to zná, samozřejmě. Na rozdíl od Karla, spadla ten záchod, ty vole, takhle po hlavě, ty vole. Ale umíš si říct, že ti napadne. Vymontovat dveře v letadle. Když chceš, chce to dělat cokoliv. Ty vole, ale montovat dveře v letadle, ty vole. Neviděl, no.